Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o tom, proč jsem si pořídil YouTube Premium. A jdem na to. Tak s trochou štěstí to bude docela krátký video, to už ale vy vidíte. Důvody o tom, proč tolik teď jsem zase netočil už dlouho a jak to teď bude do budoucna, se dozvíte v outru, který už je natočený, takže si na něj počkejte, nepřeskakujte tam, protože to není zase tak důležitý. Teď se chcem bavit o tom YouTube Premium. Jo, je to tak, že já mám YouTube Premium, což je taková ta jakoby předplatitelská funkce na YouTube a nevím, kolik se platí, 180 měsíčně nebo nějaká takováhle částka, mám prostě nastavený trvalák a je to. A já chci říct důvody, proč jsem si to pořídil a jaký to má jakoby vlastně výhody a o čem to celý je a doporučit vám, ať si to pořídíte taky. Jo. Ten hlavní důvod je, protože moje děti, jak kdo mě sleduje, tak ví, tak prostě koukají na YouTube docela dost. To je takový jako tabu v dnešní době, ale prostě to tak je. No a na mobilu jim tam furt zazou reklamy. Jo. Na počítači, když koukají na YouTube, tak to za prvý tam mám sem adblock a naučil jsem je klikat na ty reklamy, jako přeskočit reklamu, tak to s tou mějí na mobilu. Jo. Ale na počítači mám adblock, takže to je pořešený. Jo. Ale mě ten adblock taky nevyhovuje, protože prostě ho kolikrát zapomenu vypnout. A když se koukám na nějakého svého oblíbeného youtubera, tak tam chci, aby tam ty reklamy byly, protože je přeskáču, protože tím ty youtubery podporují. I toho PewDiePie si tam nechám s reklamama, i když ten jako vydělává dost. Jo. Takže pak mě to někdy zapomenu, ty ten adblock tam mám, pak zas. A nebo když jdu na nějaký zpravodajský servery, tak jim tam chci ty reklamy nechat, prostě aby měli z toho nějaký cache a tak. Takže teď to musím vypínat, zapínat, ten adblock mě prostě nebaví, jo. I když je prostě potřeba. No ale hlavně nefunguje na telefonu, na mobilu. Takže, nebo asi možná jsou nějaký adblocky na telefon, jenže tam je YouTube aplikace, že jo. Takže to by musel být přímo v té YouTube aplikaci, jsou nějaký asi další aplikace na YouTube, nevím, neřešil jsem, jo. No a pak jednou někde na Facebooku mě psal Mára, můj divák, nevím z jakého popudu to bylo, proč si nepořídím YouTube Premium, a to nebylo kvůli dětem, to bylo kvůli něčemu jinému. To bylo možná kvůli těm dalším funkcionalitám. A mě v tu chvíli to seplo a říkal jsem si, a jo, vlastně, protože jsem věděl, že když máš YouTube Premium, že ti tam nelezou reklamy. Jo, že prostě přijdeš o všechny reklamy, protože k těm tvůrcům potom jde nějaký trochu malý peníze z toho YouTube Premium. Místo těch reklam. Střih. Já radši v klidu. Počkám, až přijdou ty auta. Nedávno jsem měl nejvíc hejtovací komentář na natáčení za jízdy, který jsem zatím zažil. Tak z toho byla taková výměna další. Tak tady máte. No nic. Jedem. Takže mi Mára doporučil to YouTube Premium a mě v tu chvíli došlo, a jo, to je super nápad. A hned mě to se cvaklo, že to je kvůli tomu mobilu a kvůli těm reklamám na mobilu. Takže jsem hnedka si to tam vygooglil a koupil jsem to, protože jsem myslel, že to stojí 180 měsíčně nebo kolik, což jsou prostě strašně úplně malý peníze, tolik já dám za jeden oběd dám ještě víc vlastně, kolikrát. Jo. Za jeden oběd jako jeden den jako ve dne, jo. Takže 180 měsíčně to je plný nic. Jako. A ty feature, co to má, jsou právě super. Takže to první, o čem jsem mluvil, je, že smizí všechny reklamy, nemusíte řešit adblocky a nemáte nikdy žádný reklamy. A mně se to hodí u těch prostě dětí, že jim tam nelezou do těch videí žádný reklamy vůbec. I když je umějí přeskakovat, tak se jim prostě zarajvají do mozku. A viditelně se stávalo, že některé reklamy se ani nepřeskočily, že nějakým způsobem zaujaly. A tomu je vystavovat prostě, stačí, že si je vystavují těm YouTube videím a ještě těm reklamám. Další feature, která se k tomu váže, která je taková kontroverzní, je, že když máte YouTube Premium, tak si můžete v aplikaci YouTube nastavit přehrávání na pozadí. Že prostě, když si minimalizujete ten YouTube, nebo máte i zamknutý telefon, tak se vám to video furt přehrává. Což jiný aplikace mají, Spotify to má a další aplikace to mají, že tohle umějí. A YouTube to umí jenom, když si zaplatíte tu premium funkci, takže se na YouTube snesl i takový jako trošičku hate, že prostě jakoby takhle nutějí ty lidi si koupit premium, aby si pořídili takhle užitečnou funkci. Já myslím to, co říkal ten Mára kvůli té funkci, že si to snad kvůli tomu pořídil. Jo, že prostě takhle tě nutějí do toho subscribe nebo do toho premium, i když to je funkce, kterou někdo má úplně standardně. Jakoby. Ale mají to tak a myslím si, že to je jakoby dobrý tahák. Není ten hate zas tak velký, takže si myslím, že to je dobrý jako marketingový tah. A funguje to. A hned, jak si zaplatíte to premium, tak se vám to zaktivuje vlastně na všech těch mobilech, kde máte YouTube. A začne vám to takhle hrát.
A první, co já jsem udělal, nebo jedna z prvních věcí, že jsem začal hledat, kde se tohle funkce dá vypnout. Protože zase, když ten telefon měl v ruce teda kluk, malej, tak on není naučený si jako pauzovat videa v YouTube. Prostě když třeba se dokouká na YouTube a chce si zahrát nějakou hru, tak prostě jen dá home button a jde na domácí obrazovku, že jo, a tam si jde pustit nějakou aplikaci. A v tu chvíli se mu to YouTube nevyplo, protože on drží v ruce telefon, i třeba zamklej a furt tam hraje nějaký YouTube. A on neví, jak to vypnout, nebo jsem hlavně tušil, že to zmátne i manželku, že? Která taky pak bude muset hledat prostě zapnutý YouTube, pauznout to, nebo tu aplikaci celou schodit a tak, že? Takže je to krásná super funkce, ale vypnul jsem ji na všech telefonech, kromě svého pracovního, kde občas YouTube pustím. Tak tam jsem si to, tam jsem si to nechal, protože s tím umím jako pracovat a je to užitečný záležitost, když člověk poslouchá nějaký rozhovor. Tak to je super. Další věc, co to umí, že si můžete stahovat videa v aplikaci. To znamená, je nějaký YouTube video a máte tam možnost si ho stáhnout do telefonu, takže se pak na něj dívat offline. Dávám to na výběr, jakou chcete kvalitu a potom můžete si to prohlížet v knihovně, kde máte stažené položky. Ještě to funguje super, že ty stažené jsou vlastně jako playlist, takže když si ji stáhnete třeba 5 a pustíte si to první, tak se vám přehrávají postupně za sebou. A funguje to dobře. A tohle já využívám teďka dost, protože já jsem zvyklý byl, že jsem si stahoval YouTube videa do telefonu. Právě zaprý, abych si šetřil data, když na to nekoukám nikde na Wi-Fi. Ale hlavně si stahuju nějaký třeba rozhovory, podcasty, třeba Joe Rogan a tak, nebo český rozhlas, co má rozhovory na tom. Tak si stáhnu do mobilu a pak si to poslouchám v autě. A to jsem vždycky dělal přes nějaký online konvertory a tak. Našel jsem si jeden, teď jsem dlouhodobě používal Break TV, což jsem mě ověřil dlouhodobě, že to bylo takový jako nejfunkčnější, nepadal tolik a tak nějak fungoval dobře. No ale v jednu chvíli se stalo, že on přestal fungovat. Už dřív byly nějaký problémy, že to YouTube vlastně nějak blokoval a vždycky to jakoby rozchodili. Ale teďka to prostě ty videa nejdou stahovat takhle z těchto těch konvertorů, žádný. Takže to prostě najednou jsem dostal tímhle stopku, ale hned jsem si uvědomil, že vlastně v té premium, YouTube premium je možnost toho stahování. Takže jsem to začal dělat takhle, takže když jsem na Wi-Fi a jedu třeba z práce domů, tak si stáhnu nějaký takhle videa a pak je tam mám stažený, takže to je taky super feature, kterou nevyužije třeba každý, ale je to právě v tomhle dobrý. No má to nějaké další ještě věci? A ještě tam jsou vlastně dvě featurey, které ale vlastně já vůbec neřeším. Jedna věc je, že máte přístup k nějaký music, YouTube music aplikaci, která si má nahrazovat Spotify nebo nějaký tyhle věci. Ale já, jelikož mám svůj unikátní přístup k tomu, jak si scháním hudbu, tak mě to je úplně k ničemu. A druhá věc je, že máte přístup k YouTube Originals, což jsou nějaký speciální pořady točený jakoby na YouTube, který jsou přístupný s tím premium. A na to, když jsem koukal, tak tam nebylo nic, co by mě zaujalo. To bylo takové jako lifestyleové věci, taky moderní. A jako já na tom YouTube hledám, jiný content, typicky nějaký rozhovory nebo nějaký prostě meme review s PewDiePiem a tak. Takže to mě bylo jakoby k ničemu. Takže jde hlavně o ty tři hlavní, o kterých jsem mluvil. No, takže vlastně tam jsou ty tři hlavní taháky, ale to jsou všechno silné věci, jo. Žádný reklamy, ty přijíždíš teďka na plný čáře, když a mě vyčítají tyhle lidi, že natáčím za jízdy, vole. A pak jezdí takovýhle prasata. Zase. Takže, no, ty do kopce předjíždějí, když tam nevidíš, třeba to je macher v Audině. Reklamy, že tam nejsou, že se dá poslouchat na pozadí to video. A třetí věc, že se dá stahovat ty videa. No a proč si teda tu premium pořídit, vám chci doporučit. Protože prostě tím budete úplně superově podporovat ty všechny youtubery, na který se koukáte. A nemusíte si koukat na blbý reklamy, nemusíte si vypínat Atmo. Ale prostě místo toho, abyste je podporovali nějak, nebo na Twitchi donatama nebo něco, tak to je docela mizerný peníz. Tak vlastně na všechny youtubery, na který se koukáte, tak jim dáte nějaký takovýhle support, protože z toho jsou nějaký jakoby nějaký paušál, když se nějaký člověk si tu premium dívá na vaše video. Takže pokud chcete podpořit i mě. A já jsem ten poslední asi, jako, to je úplně jedno. A teď zanedlouho mě čeká druhá výplata z YouTube za ty 2 roky, co už natáčím. To je další 2000. Takže to mě to je jedno, ale prostě u jiných. No. A ještě jsem neskoumal, to jsem teď psal Pítovi na Instagramu, že je furt demonetizovaný. Tak nevím, jak to funguje, když to video je demonetizovaný, jestli dostává peníze z YouTube Premium. Kdyby to dostávalo peníze z YouTube Premium, to by to bylo ještě lepší vlastně. No, že tím podpoříte někoho, kdo má prostě demonetizaci, i když třeba ne úplně oprávněně.
tak aspoň mu dáte takový to samo. Tak jo, to je všechno. To je fakt krátký video dneska. A já jsem fakt chtěl něco natočit, ale to říkám co mám. Takže pokud se vám to líbilo, tak dejte like, napište mi komentář, co si o tom myslíte. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Já mám teď tolik práce v práci, že ani, jako stihnu si občas přečíst zprávy, jo, třeba jednou za den. Ale ještě abych přemýšlel třeba nad nějakým videem a připravil si třeba nějaké poznámky, tak na to nemám ani prostě myšlenky, ani vlastně skoro čas, takže jediné, co mě zbývá, je točit takhle spatra nějaký videa, jenže to skoro žádný témata na to nejsou, protože od toho už jsem trochu upustil a chci točit trochu připraveněji, co. Takže proto asi to nebude žádná sláva teďka, no. No, to je jedno. Tak jdeme na to.